Ahoj, vítáme vás u prvního dílu našeho podcastu Survivorovi. Bude to podcast o všem, co nás zajímá, co nám přijde aktuální a jako první téma otevřeme naši účast v reality show Survivor. Možná se dostaneme k tématům, ke kterým jsme se zatím ani neměli možnost dostat. A víme jistě, že těch epizod bude víc? No, zároveň může to být pilotní a zároveň i poslední díl, snad se to nestane, ale budeme se snažit o to, nebo já si myslím, že máme co říct. Tak vzhledem k tomu, že jsme historicky první survivorovský bar, ano. Tak tím vzniknul v podstatě i ten náš název. Přesně tak. Vlastně mě to, víš co, to si tady ještě nebyl, ale mě to napadlo v moment, když byl Valentín, mě samozřejmě bylo smutno a tak nějak, když jsem viděla jedinou tvoji fotku, kterou jsem zatím měla k dispozici a byla to taková ta úplně oficiální, tak mě vlastně přišlo docela fajn z nás udělat ten survivorovský pár. A myslím si, že to nepřišlo fajn jenom tobě. A já zároveň jsem si ten nápad tvůj hnedka osvojil a pak jsem přišel za klukama a říkám, hele, my jsme chtěli udělat podcast a má docela fajn název. Survivorovi. Zapomněl jsem říct, že jsi to vymyslela ty, ale teď už jsme to teda uvedli na pravou míru. Si to trošku připomenout. Zároveň si myslím, že je taky dobrý říct, že lidi tohleto téma jako hodně zajímá lidi. No, myslím si, že bude zajímat tak maximálně 2 měsíce ještě, víš, jak to je, doba je extrémně rychlá, takže máme 2 měsíce na to o tom ještě diskutovat. Právě proto jsem na začátku hnedka řekl, že to bude o všem, co se nám dvou zdá aktuální, co si myslíme. Budeme takhle mluvit případně i o nějakých našich domácích rozepřích. My totiž hrajeme Survivorovi jakoby non-stop. My nehrajeme jenom, když jsme na ostrově, takže nám se ty dny načítají jakoby neustále dál. Ta hra furt pokračuje a ještě nemá a nezná vítěze a možná se ho dozvíme na konci tohodle dílu. Každopádně chtěl jsem říct, že lidi to aktuálně jakoby zajímá hodně, řeší prostě co, jak, kdo, herní strategie a tak. Já osobně jsem dostal pozvání do X podcastů a jelikož jsem si nemohl vybrat, který je ten správný a zároveň jsem nechtěl někoho naštvat, tak jsem si říkal, že by bylo vlastně fajn na ty otázky odpovědět v tom našem, protože tam si myslím, že můžu říct, co chci, jak chci a že to nikdo mě nebude tlačit někam, kam nechci. Nevím, co jsi připravila za otázky. Já tě budu tlačit hodně do kouta dnes. Andrea si připravila nějaký otázky, já je ještě neviděl, ale měl jsem možnost, ale nekouk jsem se na ně, takže opravdu to bude spontánní zpověď a odpovědi. A teď jsi byl na kolika rozhovorech už? Byl jsem u Ondry Novotnýho na livestreamu, tam se jakoby angažovala, i když já jsem potřebu se tomu lehce i když o to nebyl úplně zájem, tak se ale tam... Ale jo, trošku mě tam jako Ondra vyzval k tanci. No říkal, dej mu facky. Jo, takže to byla ta výzva, každopádně, tak to byl takový teda první, pak jsem byl na Nově u Švanciho. Dobře, a pak ještě na Extra, takže 3 rozhovory? Takže 3 rozhovory, ještě jsem slíbil Kubovi Děkanovi, ale to nám, jak víš, už na poprvé nevyšlo a skoro nás to stálo i kamarádství. Jasně. Kuba Děkan hrozně chtěl, abych k němu šel do podcastu, já říkám jo, půjdu. Kde, kdy, jak, říkám, nikam jinam nepůjdu, jenom k tobě na téma Survivor, OK. Jo, kámo, mám radost a najednou je ten den osudný, kde tam mám jet a Kuba mi neposlal adresu. Tak vstávám, jedu do Prahy, nevím teda kam a končí to tak, že Kuba mi píše 3 minuty před začátkem toho podcastu, mi posílá adresu a 15 minut potom mi volá, jak jsem na tom, kde jsem. A já říkám, kámo, jakoby, kdybych byl, jakoby... Tady měl 4 minuty. Měl jsi mi včera poslat adresu, jakoby, volal jsem ti kvůli tomu. No takže ještě mám jít ke Kubovi. A uskuteční se to? Jo, uskuteční. Podle mě, když dneska přijedeš k němu pod barák a budeš tam čekat, tak jednou to vyjde. Ne, já jsem jakoby samozřejmě... Ale ono už je možná pak těžký jako pořád dokola mluvit a odpovídat na ty stejné otázky. No právě je důležitý, aby ten člověk, pokud se fakt jako má bavit
o té hře, tak to byla trošku tendenční otázka, já vím, že je to těžký. Aby to měl jako rozmyšlený, aby tomu rozuměl, aby věděl, na co se ptá, protože mnohdy jako jsou takový, přesně jak říká, že se ty otázky jako opakujou. A když ale někdo tu hru jakoby sleduje a fakt tomu rozumí, je to fanoušek, tak si vymyslí takovou otázku, kterou si jako neslyšel. Podle mě jako vždycky se dá vymyslet nějaká otázka, kterou si ještě neslyšel. A já doufám, že takový otázky ty jako největší prostě odborník na Survivor, zároveň rekordman jakoby na počet hracích dnů. Tak v naší jakoby rodině prostě, tak ty k tomu určitě máš co říct a máš jako i na co se zeptat, takže... Spíš mi teďka řekni jednu věc. Je to taková, která se podle mě nabízí úplně na začátek. Shledával si to, že jsem tam byla já a všichni to teda viděli, že k sobě nějakým způsobem patříme. Viděl jste jako nějakou výhodu ve hře, nebo spíš ti to bylo občas na obtíž? Hele, spíš jsem to bral jako nevýhodu, protože za prvý si všichni mysleli, že jsi byla že jsi pilně připravovala. Takhle, viděl jsi sérii s tvojí holkou a proč jsi ji neviděl? Ano, přesně tak. Takže já vám jenom k tomu řeknu na úvod. Andrejku mají samozřejmě všichni za vzorovou hráčku Survivoru. No, řekl bych, že jo. Jako mám samozřejmě mám své fanoušky, respektive lidi, kterým se líbila moje hra, ale rozhodně si nemyslím, že to byli všichni. No, všichni asi ne, ale jako vypadalo, že prostě tak vzhledem k tomu, že jsi tam byla do konce, tak evidentně prostě se s tom jako orientovala. Do sloučení. Ale to ty nemůžeš vědět. To neznám, ten pojem mi nic neříká. Samozřejmě, takže spíš to beru jako nevýhodu, protože si všichni mysleli, že jako od tebe dostanu fakt jako těch informací hodně. Jo. A já musím říct, že i Aja, když tam jela, prozradím to, tak jakoby si taky viděla velice poskromnou těch dílů a věděla si o tom poskromnou. Nevěděla jsem. Jo, nevěděla vlastně asi nejspíš ani jeden. Tak věděla jsem takový ten hrubej obal, no. No a společně vlastně, když jsme se na to chtěli dívat, tak se nám to párkrát nepovedlo. Ať už to bylo kvůli výskoku z vrtulníku, kdy jsem se zmínil, teda jestli si zacpáváš nos, anebo už nevím, když jsem se ptal při stavění přístřežku, jsem se ptal, jak je důležitý ho postavit, tak Andrea říká, to tě vůbec nemá zajímat, ty vole, se máš zajímat úplně o jiný věci, takže prostě ne, ty se totiž zeptal, já jsem neřekla, že tě nemá zajímat, jak postavit přístřešek, ale ty se zajímal o to, jako, jak ho tam stavět. No jasný, jak ho tam stavit, kdo tam co dělá, aby to bylo jak to stavět tak, aby to bylo co nejpřínosnější. Nejefektivnější, jsem říkal. Ano. Tak. Jenomže vzhledem k tomu, že ta skvadra je vždycky jiná, tak ty musíš jakoby spolupracovat s těma lidma a komunikovat o tom, jaká je, jako jestli se tam budou stavět ty XK, jak to tam všechno bude na sebe. No jasný, ale tak panelák tam nepostavíš, že jo? Ale já jsem možná v sobě asi měla to, že v průběhu té hry jsem si říkala, možná kdybych se na tu sérii předtím podívala, takže spoustu věcí by mi bylo trošku jako pro mě jednodušších a snazších. Takže jsem tě tady toho chtěla trošku vyvarovat, ale... Nepovedlo se to ale úplně. nějak jsme to nečapli, no. No, jako hodně po mně dupala, snažila se, abych byl připravený, bohužel se nám to nepovedlo. Ale pozor, ty jsi mě zase zatajil spoustu věcí, třeba i to, jak fyzicky, že jsem vícemistr jak fyzicky zdatný. Že jsem vícemistr českého kraje v atletice. No, to jsem si zatajil, nebo nezatajil, já mám pocit, že jsem ti to říkal, když jsem měl na ty testy. Že jsem ti říkal, hele, a mám jet naplno? A Andrea se na mě podívala a říká, to je snad jasný, že musíš jet naplno, ne? Říkám, no jo, ale když to nejsou sportovci, tak abych tam nebyl zablázne, že tam jako letím úplně prostě strašně rychle. To ani tam nechoď, jestli si myslíš, že nepojedeš naplno. Já říkám, ale jo, prostě já sportuju celý život, já tam prostě přijdu a jakoby odejdu a budu, prostě to dám. No a řekl bych, že no tak jsem ti to nezatajil. Ty spíš se tomu nevěřila, ty jsi neměla důvěru v moje vlastně skills. No možná tím, že jsem si to nikdy neměla tu čest ověřit,
tak samozřejmě, když spolu my dva svádíme nějakou jako soutěž, nějaký souboj, tak tě většinou nechám vyhrát. Teďka konečně to můžeš jako, teďka konečně víš, že to není jako, že bys byla tak dobrá, ale prostě ne, nechávám tě někdy i vyhrát. Už jsem to tak nějak jako měla na paměti, že asi nebudu mít větší sílu než ty, ale že mě gentlemansky necháváš ty souboje vyhrávat. Aha. Ne, Andra je samozřejmě velice schopná a je popravdě v některých věcích občas, no nejenom občas, ale takže je lepší. K Survivoru. Tak jo, jdem tam, ať z toho není poradna, vztahová poradna, ale OK. Takže mi řekni. Bral jsem to jako nevýhodu. Bral jsi to jako nevýhodu. A zároveň ještě tohle byl vlastně jeden důvod byl to, že lidi si mysleli, že jsem na to fakt připravený, že mám od tebe nabrýfováno strašně a druhá věc byla. Tlak. A druhá věc bylo, že v rámci toho, že ty jsi jakoby vlastně nesmrtelný jako chodící zombík, jakoby, který mu je úplně jedno, kolik dní je, kde je, prostě jsi taková jako tvrďačka, tak já jsem tam ani neměl možnost si jakoby na něco stěžovat. Protože když jsem si na něco třeba chtěl stěžovat, ten nápadík se jako zrodil v té hlavě, tak jako v ten moment říkají ty reportérky. Ty jsi takovej fajn prostě. A říkám, jo, to jsem, no. Ty si taky na nic nestěžuješ, přesně jako Andrejka, ty prostě tady vůbec nic nevadilo. A jenom v hlavě říkám, ty vole, takže já, když se tady budu stěžovat, budu říkat, ty vole, taky jeho holka se tady nestěžovala a on prostě tady chodí a jenom jakoby pořád si na něco stěžuje. Takže tohle byl vlastně bonus, protože to mě zachránilo před tím, abych si tam stěžoval na spoustu věcí, které mě vadily. Ale na druhou stranu, vlastně když si na ně stěžuješ, tak je tam nemáš ani moc jak změnit, takže by to bylo i k ničemu, ale spíš jsem to bral vlastně jako nevýhodu, no. Tak myslím si... I si nastavila tu laťku, promiň, že ti skáču do řeči, strašně vysoko, takže prostě to bylo těžký jako... Lásko, to jsou úplný normálně tady poklony, děkuju. No tak to je realita spíš, no. Ale tak nebylo to tak, že bych si ani mezi náma někde jako neřekla, že už je to náročný, ale já jsem pořád v hlavě měla to, že jsem tam dobrovolně, že jsem si to vybrala a že jsem věděla, do čeho jdu a já jsem v hlavě měla to, že to může být jakoby pořád mnohem horší. Že když nebylo vždycky úplně dobře, jak jsem si říkala, tak ještě pořád jsme neumřeli, takže ještě pořád se s tím musíme nějak popasovat. Tak vlastně ty, i když trucuješ, tak dokážeš být jako velmi dlouho vlastně nastavená. Jo, tak ono to prostě takhle musí odeznít samo. Kor tady u toho naštvání je potřeba dát tomu nějaký prostor. No, otevřít ty dveře, aby ten hněv mohl samovolně odplout. Přesně tak. Vlastně než jsme se měli, tak jsme skoro řešili, že nebudeme dneska natáčet, což už samozřejmě by bylo blbý a byla by to škoda. Přišli byste o strašně moc věcí, které se za malou chvíli dozvíme. Tak jsem ráda, že ten náš ranní pokecík. Ranní pokec v podstatě ví úplně každý, koho jsme po té cestě sem do studia potkali. Všem jsme to řekli teda, že jsme stávali zadkem vzhůru. No, stával si zadkem vzhůru i na ostrově. Měl jsi tam někdy pocit, že vlastně vůbec nechápeš, proč tam seš? A že ti možná třeba venku něco utíká? Jo, to jsem jakoby vlastně měl dost často, protože já jsem hodně jako přemýšlivý typ a tam jakoby dost přemýšlíš v moment, kdy se nebavíš s těma ostatníma vlastně lidma z kmene. Takže a já jsem ještě ráno, jak víš, moc toho nemluvím, nejsem úplně ranní typ, takže jako tam jsem si po ránu jakoby, neříkal jsem si jako co tady dělá, nebo tak, ale jako tím, jak se ten čas tam táhne, tak jsem si jakoby někdy říkal, že mi utíká něco, co třeba se může zdát v ten moment na tom místě, jako že to má třeba větší nebo skutečnější hodnotu, než prostě, no vlastně, že ti utíká ten skutečný život. Víš, že tady jakoby jako přežíváš, nebo prostě jakoby trýzníš se a jestli náhodou prostě, jako tady ta myšlenka mě napadla. Asi jsem ji nerozváděl takhle moc, jak ti to říkám teď, ale napadla mě. A jako mělo to
tendenci vzestupnou, že čím jsi tam byl díl, tak tím se v tobě umocňovaly nějaký jakoby pocity, nebo pak už to z tebe opadávalo lehce, protože docházely síly? Jako vlastně já jsem to měl tak trošku naopak, že prostě já jsem přijel, vůbec jsem neřešil ten ostrov těch prvních 5 dní, jakože fakt to šlo mimo mě, jakože úplně jako vadily mi ty podmínky ve smyslu, že třeba nemáme ten oheň, že je brzo tma, že prostě že nespíš, nejíš, jako to mi jako vadilo, ale řešil jsem právě úplně jako ten svět jako tady u nás a pak jsem se dostal do módu, kdy už jsem vlastně věděl, že nemám jak ovlivnit ty věci, které se dějou tady. Tím mi odpad jako spadlo ze mě takový prostě to, jako jak bych to řekl, no, najednou jsem tu hlavu už neměl zaměstnanou tím, že jsem si furt říkal a dělal starosti o to, co se tady děje, jak se to děje, jestli to bude fungovat a tak, protože jsem věděl, že už to jako neovlivním a v ten moment jsem to přestal řešit a už jsem jakoby byl jenom tam. Bude hrozně fajn na chvilku řešit jenom základní biologické potřeby. Jenže právě tím, jak tam toho času je hodně, tak to jakoby nestačí řešit jenom, když jdeš čůrat a to, takže vlastně zase se podle mě můžeš vrátit lehce k tomu, že potřebuješ něco řešit. Takže... Jakože ono totiž na začátku, nebo skrz tu televizi to vypadá tak, že na Survivoru je nejtěžší vlastně to fyzično, že tam budeš mít hlad, že bude zima, že nebudeš moc při soubojích, ale ve finále to je to, na co si tam ten člověk jako nejvíc zvykne, protože mu nic jiného nezbývá, ale největší tvůj soupeř tam je hlava. A je podle mě otázka, kam jí prostě pustíš. A jakmile ti tam něco jako začneš rotovat víc, tak tě to tam dokáže pěkně rozebrat. Jakože ono, myslím si, že já jsem to někde už jako říkal, ale že každej tam má jako jinýho toho strašáka, jiný ten strach prostě v té hlavě, že tam prostě, jde řešit něco jiného. Že jako někomu opravdu, pro někoho může být prostě největší problém to, že nemá telefon, že má hlad, že tam je obrovský vedro, že se mu blbě spí, pro někoho naopak myšlenky, přesně jak říkáš, ta hlava, že jako každej tam bojuje s něčím jiným, je to prostě kus od kusu, každej jsme jiný, každej má jiný prostě problémy a nemyslím si, jako že to je přesně tak, že jako pro všechny největší nepřítel je ta hlava, spíš si myslím, že to je jakoby spojený, jakože v moment, kdy prostě ty seš jako unavený a po fyzické stránce nejseš v pohodě, tak prostě seš daleko náchylnější po té psychické stránce k těm věcem, jako který tě prostě rozhodějí, nebo víš, jako tam se tě stačí, že se tě někdo zeptá prostě na rodinu a prostě jakoby máš najednou slzy jako v očích a prostě ty věci, kterých si tady jakoby vlastně tolik nevážíš, tak tam pro tebe jsou extrémně důležitý, protože jakoby nemáš možnost se k ním dostat. Takže si myslím, že to je jakoby spojený a že každý z mýho pohledu každý tam má jako jiný ten problém a myslím si, že největší jako stejně největší jako problém nebo to, co je nejdůležitější, aby ty si tam byl jako v pohodě a dlouho a chtěl si to vyhrát, je tvoje nějaká vnitřní motivace. Jakože musíš jakoby fakt tu motivaci mít velkou, protože to, jak tam každý den zápasíš s těma věcma, s těma démonama, jakoby, tak když tu motivaci máš velkou, je to pro tebe důležitý, tak se to prostě podle mě dá. Tam hlavně je spoustu času, nebo nejhezčí tam jsou takový ty večery, když už máte teda oheň, ne, když tam týden válcujete v dešti bez ohně, to muselo být utrpení, ale když už rozděláte ten oheň a ten večer, už víte, že se nikam neodjíždí, není kmenovka, je taková ta pohoda, tak se tam vždycky sejde ta celá posádka a diskutuje se tam o těch našich životních příbězích. A přijde mi, že jsou si navzájem ty lidi jako k sobě strašně sdílní a vysypou tam o sobě i věci, které vlastně možná třeba málo komu řekli, ale tam je to taková safe zóna, že si dovolíš říct o sobě strašně moc věcí. Safe, nesafe, no. No, jasně. Záleží, v jakým zbyla kmeni. U nás to moc safe nebylo. A u nás ani všichni ty příběhy neříkali. Myslím si, že byli jsme jenom 3 nebo 4 lidi, kteří se podělili. No to mě právě jako zajímalo, protože
my jsme si v jeden moment uvědomili, že nás vlastně všechny spojuje nějaký průsečík toho, že se nám v životě stala nějaká jako těžká věc. A jako bylo trošku až magický si přiznat, že se to týká v podstatě, já nevím, možná fakt si dokážu jako teďka tak nějak vzpomenout, že se týkalo fakt všech lidí v tom našem kmeně. A zajímalo by mě, jestli to bylo i u vás takhle, ale teda asi ne. Jako u nás byli hrozně zajímaví lidi a ty, s kterými jsem se bavil, tak měli zajímavý příběhy. Ty příběhy jsem znal, neznal jsem všech a ne, jako s některýma jsem si je řekl osobně, jakože ne u Vohně večer, to jsme byli možná 3-4 lidi, kteří tam jakoby zaujali roli toho vypravěče, jakože, ale společně jsme si jakoby, říkám, asi 3 lidi to řekli před všema, ale jinak jsme si to říkali spíš jako 1v1, nebo víš, jakože prostě jasný. Face to face, takže prostě jako tam zas ta sdílnost podle mě od všech nebyla tak velká, jakože řekl bych, že třeba 5 lidí si tam řekl, ale a normálně miloval jsem příběhy toho Radka, ten měl tak skvělý příběh, že prostě on vlastně on prostě tady nějak jako dělal nějaký IT nebo něco takového, najednou se dostal do Microsoftu někam do Kanady, prostě v Kanadě tam začal dělat prostě někde jakoby nahoře, teď tam vyprávěl o tom životě, jako nahoře v té firmě jsem myslel jako pozičně a vyprávěl. Nebyl to nějaký montážník na střeše, jo? Ne, prostě dělal v Microsoftu, teď říkal, jak to tam chodí, pak mluvil o tom, jak byl v Americe, teď prostě ty příběhy byly úplně krásný, jakože jak se tam zabydlo, že tam byl 6 let, že tam slavil svátky, Silvestra, všechno, jakým způsobem to tam slaví. Oni tam mají, mám pocit, to díku vzdání, nebo mají tam i nějaký jiný věci, než máme my, než jsou naše jako tradice a teď to o všem jako vyprávěl a mě to strašně zajímalo a vyprávěl o té přírodě a tohle. A říkali nějaký vtipný historky různě z barů a jak to tam chodí, že prostě oni mají takový společný akce a že všichni prostě tam nejsou jako, že oni nejsou tak sdílní v rámci jakoby emocí, že oni vždycky, i když jim je třeba jakoby na hovno, prostě tak jakoby vždycky, že všechno v pohodě, že když se potkají ty lidi na akci, tak jako jak je kámo, jo, všechno super, prostě víš, a že jakoby nejsou sdílní moc v rámci toho, že by třeba řekli, no tyhle, není to teď dobrý, jako cítím se blbě prostě, nebo tak, jakože oni furt jedou jakoby takovej ten pokrovský hráč, jako. No, navenek, že jako... Pokrovský ksicht, takže to... Neukazujou slabiny. A teď jako nemůžu, samozřejmě bez jeho svolení nemůžu říct ty pikantnosti, ale myslel jsem si, že v moment, kdy já si ten podcast nepustím, můžeš to říct. Ale v moment, kdy jsem myslel, že už je úplně jakoby hotovo, že už prostě nemůže přijít nic, tak z něj vylezlo zase jakoby další věc. A já říkám, ty to je prostě skvělý, teď mám tady jakoby na každý večer prostě seriálek u Vohně. A tak prostě. řekneš nějakou historku. Jo, teď už se k ní blížím. Tak, už se k ní blížím. Navíc bychom třeba Radka mohli sem někdy třeba k nám pozvat. Když si koupíme třeba ještě jednu židli, tak může moc přijít i Radek. Ne, a proč by nemohl sedět nebo na zemi? Radek, on se sem, hele, pod stůl se nevejde, Radek. Radek se pod stůl nevejde. Ale když si sedne, tak bude akorát v mý úrovni. No, to možná, když si klekne, tak bude v té úrovni. Tak, ale jako, tak historky necháme, až tady bude Radek. Jenom vystřelím jednu. Já chci tvoje historky. No tak jo, ale tak řekni můžu mi, říct jednu. Dobře. Tak ten frajer začal říkat, že byl v Americans Got Talent s tanečkem, který se jmenuje Happy Jellyfish. Já jsem ho viděla. A tím, že vlastně... Můžeš ho parodovat? Ukázat? Ne, jako na mobilu. Ty jsi skvělý tanečník, pojď ukázat. Prostě to musí... Nebo to udělám já. Tak jo, tam dáme pak střih a třeba tam kousek dáme, jakoby... Ale takhle... Já nechci dělat, jsi si nějak jako smál a jako tančil, ale k tomu... On tam vypadá jak hadrovej. Jako takovej ten praporek, který je většinou u nějaký benzínky nebo někde... Jo, to absolutně uvolní, tam muzika. A teď... ukázal vám to i tam? No ty vole, potom jsem právě extrémně šel, protože on ho nedokázal popsat, ten tanec, ale jakoby tím, že tam byl Marty, tanečník, tak já říkám, kámo,
já si myslím, že to jako bude spíš ale bizárek, jako. A on říkal, to bude 100% bizárek, jako i Mickey říkal, že to bude bizárek. A on to myslel jako vážně, jako že on to říkal hrozně seriózně. Že, tak on že tak vystupuje a říká podle mě i nějaký... Že to vypadalo, že šlo o umění a tak jsem se furt vyptával, jako jakým způsobem se k tomu dostal. Jako, a on říkal, no hele, začalo to prostě, že jsme šli třeba na diskotéku s kámošema a že jako jsme si dali nějaký drink, já jsem začal tančit a najednou kolem mě bylo obrovský kolečko lidí s mobilama. Říkám, tak jsem to udělal jednou, po druhý, pak jsem to dělal na firemních večírcích a najednou jsem byl v American's Got Talent a lidi to prostě úplně milovali. A pak říká, pak jsem to udělal na hokej, že tam lidi žijou hokejem prostě v Kanadě a veliký jako hokejový stadiony, prostě to je to jakoby number one sport a že tam je vždycky občas ta kamera, že jo, na někoho, jako je u nás, prostě jak celebritykám nebo prostě Kiskem a takhle, tak to udělali na něj a on tančil a že ho nechali tančit 4,5 minuty, že už prostě nemohl a že pak odešel z toho stadionu a že lidi se s ním chtěli fotit prostě a že ho zvali do těch, tam po hokeji jsou úplně plný bary, tam když si nezarezervuješ jakoby místo, tak se tam nedostaneš. A že oni pro ně, jo, Jellyfish Man, come on. Ne, yellow t-shirt man mu říkal, že měl žlutý tričko totiž. Tak on to žlutý tričko si pak vzal no a pak právě kvůli tomu šel do toho talentu, pak prý říkal, že tancoval normálně, když byla volební kampaň na prezidenta Ameriky, tak normálně se dostal a tančil při volební kampani normálně jednoho frajera, který jakoby kandidoval. Takže to bylo prostě něco neskutečného. A on prostě furt dával zároveň. Bidenovi? Nevím, to myslím, že ne. To jméno si nepamatuju. Takže nebyl to někdo, kdo to vyhrál asi. No ale dobrý, tak Radka necháme prostě Radkem. Konečně se teda dostáváme k Andrejčiný přípravě na dnešní podcast, k těm otázkám, co má... Ne, ty už tady proplouvaj. Jo, to už jsme se k ním dostali, to bylo oficiálně už nějaký? Ne, tak jako takové jakoby průsečí. No a ještě jich tam pár máme, takže... Sebo, řekni mi, přijel jsi vyhrát Survivor? Jestli jsem přijel vyhrát Survivor? No, ta myšlenka v hlavě určitě byla. Bylo by to jako fajn to vyhrát, ale kdybych si měl teď jako vzpomenout na pocity, který jsem tam měl, na to nastavení, za kým jsem tam odjížděl a ten pocit, když jsem vlastně odstoupil a nestala by se ta věc, že bych tam vlastně mohl ještě jakoby být. Ne, to do toho nepočítej, prostě když jsi přijel, chtěl jsi to vyhrát? Když jsem přijel tam? No, asi jo. No jak asi? Tak jako chtěl jsem, nevím jestli vyhrát, chtěl jsem prostě se dostat co nejdál. A chybí ti ostrov? Chybí mi kluci. Jaký? Jaký? Chybí mi Marty a Miky. Co je? Takže to tam byl takový tvý bros, se kterým jsi nejvíc notoval? No jako, mě to až trošku jako dojalo teďka. Já jsem na ně jako byl trošku fixovaný v rámci toho, že mi jako by to pomáhalo, nebo by jsme si jako navzájem jako pomáhali tam prostě bejt. Takže jako, a já jsem hodně, to víš, že prostě já jsem hodně jako na ty vazby mezi lidma, takže jako byli jsme, bral jsem jako kámoši, takže jsem právě zvědavej, až se vrátí, jestli to bylo jenom třeba z mýho pohledu jako to, že jsou pro mě kámoši, že tam beru, že tam něco vzniklo víc než jako nějaký hráčský jako propojení, anebo jestli to byla fikce, jakože nějaká moje, víš, že přijedou úplně se ani nevzpomenou, takže tak. A dokážeš si představit, že kdybyste jako čistě teoreticky se s těma klukama dostali do sloučení, tak tam už byste proti sobě museli, dokázal by si je zradit? Myslím si, že jsme se na tohle téma i bavili a z mýho pohledu by to bylo tak, že bychom si prostě řekli, hele, dostali jsme se daleko, dostali jsme se tam, o čem jsme mluvili, že se dostaneme minimálně společně a teď už je to prostě hra, jak to dopadne, jakkoliv jsme s tím jakoby v pohodě. Víš, jakože
teď to beru, já nevím, i kdyby se bavíme o 12 nebo o 6, jakoby tak prostě vím, že bychom si tam tohle řekli a že bychom s tím byli v pohodě. Jestli můžu mluvit z vlastní zkušenosti, tak jedna věc je si tohle říct, protože si pamatuju, těsně před sloučením nás snad bylo už jenom 5, kdo jsme přišli z toho původního kmene, protože nás bylo míň, když jsme se slučovali s modrejma a tam jsme si ještě přesně říkali ten večer předtím, že je to hra, že je to sloučení, že teďka víme, že každý hraje sám za sám a že se prostě může stát, že se vlastně nějakou fázi půjdeme po krku, což je logický. Ale třeba pro mě tohle bylo tak těžký, že jsem cítila, že toho možná ani nejsem schopná. Jo. A nakonec mi to zlomilo vás, protože já jsem toho Tomáše, díky kterému jsme nějakým způsobem jako začali vyhrávat ty souboje a začali jsme ten Survivor prožívat i z těch hezkých stránek, jako byly ty odměny, tak jsem se mu cítila jako by vlastně tak zavázaná, že jsem mu nedokázala herně jako vrazit kudlu do zad. Ale já myslím, že to je hodně o té individualitě, o tom, jakože je to fakt o těch lidech prostě, že jakože... Je to totiž hrozně těžký, když tě začne splývat jako nějaká loajalita, se kterou tam přicházíš jako z reálného života a přepnout jenom na tu hru. Jakože tam už si to nemůžeš brát osobně, ale stejně samozřejmě. Jo, tak jako stejně. Jsi prostě člověk a vnímáš ty vazby, vnímáš, co jste tam prožili, protože to prožíváte jako hrozně intenzivně a já jsem to prostě jako zradu nějakým způsobem jako vůči nim brala, i když jsem se to snažila vymluvit. Já si myslím, že tam jsi už v té fázi hry, kdy to je individuální, prostě, že jakoby to je asi jako v pohodě, no. Jakože a zrovna u těchto 2 kluků nemůžu mluvit za ty ostatní. U nich vím, že jsou jako, že jsme to takhle měli jako nastavený od začátku, že prostě jako že vím, že třeba kdyby, jako u Radka bych ti to nedokázal říct, nebo u Jeny, prostě, jo, jakože, ale u nich vím, že prostě by to bylo v pohodě. A já bych s tím byl taky v pohodě a naopak ještě jako by mě vlastně bavilo, že konečně si můžeme jakoby ukázat, kdo je jakoby lepší. Víš, jako že jste si trošku ještě poměřili. Jako trošku poměřili pinděury, chtěla říct. Díky, že jsi to řekl za mě. Takže bychom si poměřili pinděury a jako hele, já si fakt totiž myslím, že s nima, že to bylo jinak, ale je možný, že přijdou, budou to brát úplně jinak než já, ale já to takhle jako by měl. No a měl jsi tam někdy moment, tím, že jsi nekoukal na tu řadu předchozí, ani na mojí, měl jsi tam někdy moment, jako že jsi předstíral, že víš, ale zároveň si moc nevěděl, co se v té hře děje? Ne, já jsem, jakoby, řeknu to takhle, podle mě není úplně moc potřeba koukat na ty předchozí díly, tam jako to není zase jako úplně co tam jako v čem je to výhoda, že víš, že co přijde třeba za souboje, co ta hra otvírá za možnosti, že se tam ty imunity někde objeví v nějaký čas, na nějakém místě, jo, jaký můžeš vyhrát věci v aukci, prostě, který dokážou jakoby změnit tu hru, ale na té hře samotný do ní se adaptuješ velmi rychle, když prostě nemáš v hlavě prostě piliny, takže jako tam nebylo moc co. Já jsem vlastně jakoby věděl pořád a věděl jsem vlastně dost dobře a vlastně měli jsme to i tak krásně se to díky tomu, že některý ty lidi jako podle mě, i když možná, že právě to, že se na to moc dívali, tak jakoby vytvářeli zbytečně tu hru nějakým směrem, kam... Že moc si to komplikovalo. Moc to dělali složitý, bylo to všechno jasný. Jako podle mě reálně do toho sloučení jako není tak jako těžký, jako z mýho pohledu to samozřejmě teď může znít jako vtip, ale jako není to tak těžký se tam dostat. Jakože prostě... To je velmi troufalé tvrzení. No, tak jako, když seš prostě... Protože tam si jako třeba můžeš myslet, že to máš dobře rozehraný. My jsme měli taky velmi silnou alianci, ale pak mě vystříleli celý můj tým a já tam zůstala sama. Takže ono se to může zvrtnout v podstatě úplně kdykoliv. No, ale tak to tam... Tak ty jsi vybrala na začátku
tu alianci, která prostě ale byla menší. My jsme byli, jakože v našich očích jsme byli na začátku silnější. My jsme no ve vašich očích, jo, a to je právě třeba ten blbý odhad už na tu hru. Ale to je hodně o štěstí, víš, jakože já říkám, to se jako nějakým způsobem, já zrovna patřil k té většině, která tam i teď je, i když se dívám a furt tam tak jsou. U nás to bylo... A nejspíš tam i jakoby do toho sloučení přesně tak, jak jsem odešel, jak to bylo naplánovaný, tak tam jakoby i půjdou. A kdybys dostal možnost, protože jsi odešel za velmi speciálních okolností, tak toho šel bych by si... vyřadil? Ne, šel by si znovu. Jako znovu, jestli bych tam mohl jít? Jo. No. Kdyby si dostal možnost jít tam znovu, kdyby si dostal golden ticket, hele, šel bych tam v moment, kdy bych jako reálně si všechny ty věci, prostě musel bych tam jít úplně s klidnou hlavou a ideálně, abys ty tam byla třeba v tom druhém kmeni aspoň, tak bych tam šel. Myslím si, že já golden ticket nedostanu. Hele, já bych tam šel bych tam a jako chtěl bych hlavně z toho důvodu, že prostě spousta těch lidí mi fakt jakoby hrozně fandilo, nebo teď, co se ke mně jakoby dostává za zprávy a takhle ty lidi, který mě jako oslovují napřímo prostě a tak jako... že spoustu lidí mrzelo, tak abych jim to dokázal. Že jsi jim odešel příliš brzo, protože prostě v tobě viděli obrovský potenciál. Viděli, že jsi kliděs, viděli, že jsi extrémní sporták, že se za ten tým umíš rvát, tak přišli prostě o svého favorita. Protože vzhledem k tomu, co se tam děje, těch favoritů tam aktuálně moc není. Jak jsi to vlastně vnímal ty, když jsi viděl, co jako letošní série přináší? A že jsou jako velmi nakloněný tomu, že chtějí domů. Byla to řetězová reakce? Co to jako bylo? Jak to vnímáš ty? Ty víš, že já na tohle mám jiný názor než ty trošku. Takže já totiž, jako já teďka tu reality show, tu soutěž mám fakt rád. Jakoby líbí se mi to, víš, že se na to dívám, že prostě to jako sleduju, baví mě to, že to je, strašně cením ty lidi, kteří tam ještě jsou, prostě kteří tam byli tak dlouho jako ty, nebo kteří to dokonce vyhráli, ale nejsem úplně, nedokážu se dostat ani jakoby k odpůrcům, ani k těm lidem, kteří s tím třeba sympatizujou, to znamená jako z pohledu teďka na ty odchody, nebo na to, jestli někdo tam prožívá aktuálně nějaký trauma, nebo jestli někdo má důvod odejít, nebo nemá. Takže já asi nejsem tak úplně ortodoxně jako vysazený na tu soutěž, jako že bych měl potřebu jakoby to buď odsuzovat, anebo naopak s tím sympatizovat. Takže jako já to beru tak, že každý člověk tam, který tam je, tak se prokázal, prošel těma testama, ukázal, že na to má, že je asi lepší než ty ostatní, kteří se tam nedostali a to, jestli tam ten boj na tom ostrově sám se sebou prohraje nebo zjistí něco, co je pro něj důležitější, proč má jít pryč, to já neberu jako osobní prohru, beru to jako spíš jako osobní výhru. Takže jako beru to, že pokud rozumíš, pokud ti ten ostrov někomu přinese vítězství, peníze, někomu přinese slávu, někdo, kdo vypadne po 4 dnech, tak mu přinese co? Zkušenost a někdo, kdo vypadne třeba po 20 tím, že chce odejít, tak si odnese z toho minimálně to, co mu ten ostrov dá, každý mu to dá něco jiného, takže jako já to neberu jako neberu to jako nějaký selhání. Jako úplně jako nějaký selhání. Nebo neodsuzuju to. Jakože takhle odsuzuju to z hlediska toho, pokud prostě je to jako nějaký herní tak, že tam s tím jako šachuješ, že chceš odejít a tak to mě jako moc nebaví. Ale pokud jako víš co, ty nevidíš jako do té backstory těch lidí prostě. Jakoby proč to řešej. Asi nemyslím si, že tam jsou lidi, kteří, přesně jak jsem asi řekla, u vás taky všichni lidi měli silný příběh, takže jako já neodsuzuju nějaký odcházení, odsuzuju to v moment, kdy je to proti pravidlům. Jo. No, tak to určitě. No, a co jsi o sobě dozvěděl na ostrově ty? No tak v podstatě tu definici si tady řekla, že jo?
sporták, sympatiák. Ne, dozvěděl jsem se, co jsem se dozvěděl, no tak asi jel jsem tam s tím, že vlastně byl jsem zvědavý na to, jestli zvládnu tu hladovku, protože já jsem ve svém životě nikdy nedržel žádný půst, a jediný půst byl, když jsem měl průjem, nebo střevní chřipku. A ten trval maximálně 3-4 dny. Děkujeme. Takže tohle je můj rekord. Asi možná po návratu to tak. To je můj rekordík, jakoby takovej, a tak to jsem zvládl jsem být s cizíma lidma, zvládl jsem jakoby udržet svoje emoce i v rámci té hry, v rámci toho, že třeba dokážu se jako ohradit vůči nějakému cizímu názoru, ještě když mi připadá, že je třeba nesmyslný, nebo nějakému chování, který je nelogický. Takže jako to jsem jako zvládl jsem udržet nervy na uzdě. To tvé ohrazování. Zvládl jsem udržet nervy na uzdě. Měl jsem tam samozřejmě nějaký momenty, kdy jsem to bral jako nějaký svý selhání, jako, ale snažil jsem se je řešit jenom jakoby sám, někde, jakoby stranou, po případě s Ornelou. Můžeme se prosím tady k tomu tématu ještě vrátit. Nohy do praku, já, Ornela nahatá. Takže takovýhle grupáče se tam měli na ostrově. Takže to tam bylo na denním pořádku místo. Tak víš co, dokud nebyl oheň, nebylo nic vidět. Tak tam Orny svítila. No, takže držela pochodeň. Ale jako pak vlastně mě to pomohlo hodně v tom, že já jsem přemýšlel o tom času, to víš, o tom, jak jsem ho trávil, jakým způsobem, s kým, jak bych ho chtěl trávit, tak bych ho chtěl využít, co bych chtěl ve svém životě ještě jako dokázat, a hlavně jsem si tam uvědomil, jako, že protože tam jakoby si nespomeneš na všechny, víš co, vzpomeneš si na ty lidi, kteří reálně pro tebe nějakou hodnotu mají. Mm-hmm. Takže tak to si myslím, že bylo takový hlavní, jako co jsem tam zjistil já sám o sobě. Zjistil jsem, že jsem byl předtím docela línej, že jsem mohl prostě se chovat trošku líp sám k sobě i k tobě. A jako i jako k rodině a tak, takže jako asi tohle byly zásadní poznatky. A od svýho návratu je někdo, s kým si třeba ten čas strávil dost? Nebo byl v okruhu tvých přátel, ale doteď si neměl potřebu se mu ozvat? Jak kdyby jako si ho upozadil trošku ze svýho života? No, nikoho jsem jako neupozadil, ale jakož jsem jako konečně dal přednost taky po letech jako tomu, že budu víc pracovat, tak na některý lidi nezbývá čas, na který zbyl čas díky tomu, že jsem nic moc nedělal, a ty lidi, se kterými jsem v kontaktu, i přesto, že té práce je teď víc, tak jako tak mám těch pár a vlastně jsou to nejspíš pořád ti stejní. Už tam spíš nezbylo prostor na takový ty přesně, že prostě něco, nějaký akcička jako z nudy a tak, no. Tam se totiž člověk dost uvědomí hodnotu práce, protože tam je najednou tolik toho volna, že si uvědomí, že ho je možná až moc a že kdyby si každou volnou chvíli věnoval nějaký jako užitečný věci, že možná... No jasný, ale jako tak víš, jak to funguje, to takový efekt, jako který je, musíš si ho v sobě jakoby držet a pokud se od toho odprostíš, tak... se jako ty hrany se otupějí, no. Ale myslím si, že je fajn, když člověk má takový to, že se mu nechce, takže se má kam vrátit a vrací se na ten ostrov, kde se toho všeho byl hrozně jako vědomý. A v čem si, že je taková největší magie toho ostrova? Nebo proč tam ty lidi se takhle moc koukají do sebe? No je to prostě, jak to říká Ondra, je to sociální experiment. Je to přesně tak, jak říkají všichni, co tam byli, dokud tam nejseš, tak vlastně to nedokážeš skrze tu televizi pochopit ten zážitek. A je to přesně ono, je to všechny věci, všechny aspekty té hry, té soutěže, té reality show. Každá věc má tam svůj smysl, to znamená už jenom
to, že ti na začátku vezmu ten telefon, že nevíš, kdy se sejdete, kolik je hodin a ze začátku ti to připadá vtipný, kdy vlastně odjedete, že jo, kdy to všechno vypukne, jako to, že se nemůžeš na tom ostrově podívat, jak vypadáš, že má nějaký svoje hranice, že seš furt v té nevědomosti, tak všechno tohleto je proto, aby ty se cítil nekomfortně, aby se jako vlastně ta simulace toho, že seš opravdu sám někde na ostrově, se stala realitou a ta ti vlastně zapracuje na té hlavě a z toho důvodu se to tam podle mě děje, protože tady tohle, jestli je nějaký test, který ty nemůžeš absolvovat předtím jako účastník, než se tam jako na tom ostrově objevíš, než tě vyberou, tak je to právě tohle. To by tě museli zavřít někam prostě na 14 dní, aby zjistili, jak se budeš chovat. A to zjistíš až tam, protože nikdo z nás, ani nikdo z těch lidí se takovouhle zkušenost podle mě jakoby nedal. A nemá možnost jí vlastně udělat, protože jakoby k tomu ta soutěž je jako obrovská, je zatím obrovský tým lidí, stojí to obrovský peněz a nedá se k tomu dostat jakoby jiným stylem, než že se objevíš tam. Já jsem jako leckdy měla pocit, že to funguje i trošku jako takový nápravný zařízení, že ty lidi na ostrově dostanou přesně to, co si zaslouží. Že se ti tam všechno se ti tam vrátí. Takže když jsem odjížděl, tak jsi úplně říkala, haha, ne, to ty ne. Uvidíš, no. ty dostaneš přesně, co si zaslouží. Jako ty jsi dostal možná trošku přes prsty tím, že si to vždycky zlehčoval a sám si viděl, že to tam náročný je. Ale ty víš taky, proč jsem to zlehčoval. Velmi hezká věta byla ta, kterou jsi mi řekl těsně po návratu. Víš, co to bylo? Vím, no. Chceš to říct, co jsi mi řekl? No, řekl jsem, že se omlouvám, že jsem to nebral tak vážně jako ty, že jsem nevěděl, jakou to pro tebe má hodnotu a no, že jsem jako na tebe pyšnej, že prostě jsi frajerka. No, myslíš, že tato naše společná účast v Survivoru se nějak odrazila v našem vztahu? Myslím, že jo. To myslíš, že ne? Myslíš, že... Co si o to myslíš ty? By mě zajímalo, ať taky nějakou otázku můžu jako dát já. Vybral jsi to nejtěžší? Tak nemusíš, jako samozřejmě. Bude to fajn, chápu, že je těžký se k tomu vyjádřit. Je to soukromá záležitost, ale jako pokud chceš. Je něco, čeho jsi tam litoval? Co bys teďka, kdybys mohl, tak bys udělal jinak? Jo. Litoval jsem toho, že vždycky, když byl souboj o individuální imunitu, tak jsem místo, abych se úplně soustředil na plný pecky, tak jsem furt vymýšlel nějaký způsob, jakým si to ulehčit a to mě podle mě stálo třeba 2krát, jakoby, že jsem to mohl vyhrát. Že úplně jsem věděl přesně, jak to dělat a říkám, no třeba si to bude dělat ještě hrozně dlouho, tak si to chci nějak jakoby ulehčit, dám si nějaký pohodový tempo, přitom kdybych to jel na sílu prostě a na to, že jsem soustředěný, tak to jakoby urvu daleko dál a jak jsem si tam vymýšlel přijít, jako v hlavě jsem tam furt říkal si u toho, tyhle to má nějaký princip určitě, tyhle, jak se to dá udělat líp a tohle až u třetího souboje jsem si říkal, teď jdu normálně na jistotu, jedu na sílu, prostě urvu to prostě přes sílu a jdu to dát, no tak chyběla vteřina, no. Takže si tam neočkrtnul takovou tu položku individuální imunity. To jsem nestihl, no. Právě to je jeden z důvodů, proč bych tam ještě třeba rád šel. A do All Staru, jo? Kdyby byla ta možnost do All Stars? Hele, kdyby byla ta možnost do All Stars, tak by si to museli přát lidi. A kdyby si to přáli lidi a chtěli by to, tak bych to dal. Ale tak ty lidi přeci by neměli tušení, že nějakou takovou možnost máš. To bude určitě, když si to bude, tak to budou o tom hlasovat, podle mě lidi, budou o tom rozhodovat. No, to si myslím, že spíš produkce jako vyhodnotí. Já myslím si, že spíš naopak vezmou ty lidi, kvůli kterým no a kdyby to ty lidi měl sledovali. O tom rozhodnout ty sám bez toho, aniž by ti někdo řekl, jestli si ti tam přeje. Jakože bych šel ukázat, že to vyhraju? Jestli by si šel do All Stars týmu. No,
no kdybych prostě byl rozhodl, že to chci jít vyhrát, že to je pro mě jakoby numero uno, tak jdu a zkusím to, no. Bylo by mi líto tě porazit. A chtěl by si soupeřit proti mně? No právě jako, teď jsme si to tady řekli, že v moment, kdy tam je to sloučení, tak já to už beru jako, že to prostě je individuálka, to víš, že mě to baví. Mě vyštípá. Protože já byl naštvaný, protože já jsem mnohdykrát říkám, ty vole, kdybych běžel sám a udělal to, tak to má vyhraju. Ale někdy prostě ty věci jako neovlivníš. Jo, někdy to bolí, no. A kor, když víš, že je to extrémně zajímavý souboj a chtěl ses nějakou pasáž vyzkoušet a ani se na to nedostalo. Jo. Je to takový jako výcvikový tábor pro dospělí. No, ale já říkám, ještě to budu opakovat jednou, jako na všechny ty lidi, co tam jsou, tak jsem jakoby vlastně svým způsobem jako pyšnej. Přijde mi, že prostě všichni jakoby bojovali, no. U vás totiž, já mám pocit, že u vás v týmu nebyl nikdo takovej jako vyloženě trn, který by tam neštimoval. Nějak významně. No. I když tenhle úsměv trošku významný byl. Tak jako... Na co teď myslíš? Na koho? No, myslím jako na to, že nějaký lidi se teda... Nějaký lidi jdou první, no. A ty podle mě beru, že jako můžou být tak někdy i nechtěně třeba braný. Někdo vždycky musí první vypadnout, i když to nejvíc bolí. No. No tak vidím, že na tom papíru už se chýlíme ke konci. Tak to byl totiž dotazník na to, co se dělo na ostrově. To zvídavý dotazník. Ale mě by zajímalo, co se děje i po ostrově. Vzhledem k tomu, já jsem se tě asi trošku záměrně neptala na to, co se dělo před tvým odcházením, protože na to už se tě ptalo spoustu lidí přede mnou a nějakým způsobem už si to vysvětlil, ale dostal se svých slov, stihl se všechno, co se stihnout chtěl. No tak teď budu odpovídat spíš teda lidem, protože ty to samozřejmě víš, jak to je, ale stihl jsem úplně všechno, co jsem chtěl. Jsem za to rád. Bylo to hrozně fajn, nejenom ve smyslu toho, že prostě že jsem to udělal pro sebe. Ale asi teda řekni, mluvíš o tom, že jsi se potkal s taťkou. Jo, mluvím o tom, že jsem se potkal s taťkou, se ségrama, ty se s ním potkala, bylo to... A po jak dlouhý době jste se viděli? Asi po 4 letech a se ségrama tak po 8, po 9. No, řekl bych, že po 9. Vlastně zjistil jsem, že jedna je vdaná, že jo, to víš, druhá bude, nemají dítě žádný. No a bylo to hezký, tak jako viděli jsme se, řekli jsme si všechno, co bylo potřeba. A taťka ten díl, kdy odcházíš, viděl? Čet si o tom v novinách. A mluvili jste spolu o tom? Jo. Nabízel jsem, že mu to ukážu. A co ti k tomu řekl? Nebo co si k tomu řekl ty jemu? No, řekl jsem mu... Byl rád, že se rozhodl ho vidět. Jemu to dodalo mega moc energie, tak to víš prostě, no. Že prostě pro člověka, který je ve fázi tady tak jako a jako připravuje se a směřuje se s tím, že prostě odchází, že už jako není žádná možnost to jakoby zvrátit nebo se vylečit, tak jako pro něj jsou tyhle ty momenty asi ten největší jako lék prostě, no. Jakože myslím si, že mu to dalo hodně. A jak to bylo těžké se s taťkou vidět za takových okolností? No, jako... Nevím, co bych to měl říct, no. Samozřejmě snadný to nebylo, ale kdyby to takhle nebylo, tak bychom se možná ani neviděli. Takže to beru, že jako... Až to bylo důležitý se vidět.
A bylo to tak, viděl jsem ho poprvé v životě brčet, no. Podle mě ho nikdo předtím brčet ani neviděl. A jako jsem rád, že jsem ty věci prostě tak, jak jsem je měl v té hlavě, když jsem odcházel, tak se prostě jako staly. A jsem rád za tu radost, za to, co to pro něj znamená, jako moc mu to pomohlo a myslím si, že si tvůj taťka i spoustu věcí uvědomil. No, vypadalo to tak, no. A že bylo hezký, že jsi mu to vlastně za těchto okolností ještě dopřál. No, tak jako těch důvodů k tomu, proč jsem se takhle rozhodl, bylo jakoby víc a kvůli němu, kvůli sobě, kvůli nějakému vlastnímu přesvědčení o tom, co si myslím, že je správný, co by měl udělat jako člověk, co má zásady a víš co, jakože i vlastně kvůli těm ségrám, ale prostě já, víš, jakože hodně lidí, třeba teď trošku jako odbočím, mi řeklo, že jako proč jsem to vlastně udělal, že jako z jakého důvodu, jakože teď na nás jakože s náma nebyl, nežil, víš, jakože tak proč, jako. A právě na to jakoby bych chtěl říct, že to je o nějakých mých jako přesvědčení o tom, že já chci být dobrý člověk, já chci mít dobrý rozhodnutí a takže i jeden z faktorů bylo to, že jakoby víš to, co udělal on, jestli co udělal, jak bylo, to já nezměním, ale můžu změnit jakoby to, co chci udělat já. Tak ono se říká, že člověk nejvíc lituje věcí, které neudělal. Myslím si, že vrátit se s pocitem, že se s ním nestihnul rozloučit a nestihli jste si říct věci, které jste měli oba dva na srdci, byl jako nejnáročnější hlavně pro tebe. No. No, jako právě říkám, že o takovýhle věci samozřejmě prostě nějakým způsobem přemýšlíš, že jo, to prostě není jako věc, kterou se jako že jako se roznožne, ale jako když ten impuls je a nějakým způsobem v tobě zarezonuje, tak si myslím, že je dobrý se zachovat tak, jak ti jakoby, co ti říká to tělo, prostě ty tvoje pocity, city, takže prostě pak, víš, jakože kdybych furt nad vším přemýšlel jenom jako racionálně, tak jako spousta věcí třeba nestane, no. A jaká byla první věc, kterou jsi udělal hnedka po návratu? Dobře, jaký první jídlo jsi dal hnedka po návratu? No je divný, přijde mi hrozně divný to říkat to by, když jako by si toho byla součástí. Že jsi dal palačinky. Takže jsem si dal palačinky s banánem a s nutelou, šlehačkou, se zmrzlinou. No, protože jsme předtím byli někde jinde, kde jako mikýř mi radil, tady běž kámo, úplně uzený žebra, tamhle kebab, tamhle, kde jsme ještě byli všude? Croissant. Mandlovej croissant ze Savoye. Jo. A ten jsi taky nedojet, ale ty jsi do všeho tak dvakrát kousnul. Slíbil jsem, že jestli Marty vypadne, takže mu ho dovezu na letiště. Protože jsem o něm mluvil tak strašně moc, že prostě on ho chce jakoby taky sníst. Hned. Takže jako teď se bojím, že když tam budu vedle jeho holky, tak aby neskočil první po tom croissantu. Ostatné, ale jako takže to jídlo bylo zásadní, no, tak to víš, že prostě mně chyběly hodně cukry. Já totiž sladký nejím, tak to víš, že sladký nejím a teď jsem ho jedl hodně a myslím si, že to bylo a táhnu s mě s sebou do sladkého pekla. Tak to jsi byla úplně vyhublá. Tak já jsem držela s tebou hladovku. No. A už jsi syt? Jestli už jsem syt? Jo. Nebo v tom pokračuješ? Už se to zastavilo? No, už se snažím teď jako v rámci těch pošklepků na moji postavu se snažím samozřejmě už jakoby fungovat normálně, no.
Ne, tak já musím jako do tebe trošku jít, protože mě to bere sebou. No, mě to bere sebou. A já chci, aby jsme byli v kondici na. No a je to příjemný být třeba jako nahatej, jakoby ve sprše a když ti ten druhý řekne jakoby něco ve stylu, ty už si přibral dost, veď? Ale naštěstí všichni okolo tebe ti říkají, že jsi extrémně hubený. Jo, to je hubený. skvělý vlastně, protože jak tam je tam ta časová, jak vlastně některý lidi přesně jako nevíme, že jo, nemůžeme říct přesně, kolik to je, jaký je zpoždění nebo není. Tak prostě ta časová osa tam prostě hraje roli a někdo tě třeba vidí a zjistí, že teprve pro něj to je nový, ty si vypad a já už normálně totálně jakoby dožranej, úplně jako zpátky. Ne, ale všechno. Ne, ty jsi neměl takový to obžerství, ty jsi tak roztomile, jakože vždycky, když jsem tě viděla, tak jsi měl roztomile jednu sušenku. Jo, to jsem jet hrozně ty ta chodila všude s tebou. To bylo strašný. No a teď potkáš ty lidi a mě, ty seš vyhublej člověče, tyjo. Jo, tak protože ty jsi ty už normálně máš svý... oteklej. No, přes, nevím, 79 jsem měl. Byl zkus chlapa. Mm. A teď jsi jako furt, jo, o tom žádná. Ale jak jsi opálenej, tak vypadáš líp. Líp? Mm-hmm. Jo, dík, ty taky. Já nejsem ty ale, no já vím, ale říkám, že když seš, tak vypadáš líp než teď. Než kdy? Když jsi odjížděl? Ne, tak teď jsi taková, teď už jsme stejně, že jo, ale předtím... Jak jsem stejně? Teď už nejsem opálený, takže prostě jo, jako jsi bílá a já tak taky. tě to moc nebere. No, míň. To je hrozný, jak mi to můžeš přiznat. No tak stejně jako ty mi řekneš, že vypadám líp, když jsem opálený, tak ti to říkám taky, ty taky vypadáš líp, když jsi opálený. Tak každý vypadá líp, když je opálený. No tak proč to vlastně zmiňuješ, takovýhle jasný fakt. No. Vyčerpávající. Kolik nám zbývá otázek ještě? Říkám vyčerpávající. Já jsem vyčerpala všechny své munice. Takže to je všechno? Mhm. Takže bys mě chtěl ještě odzbrojit nějakou historkou. Historkou, jako fakt nějakou tajnou historkou? Extrémně tajnou historkou? Mhm. A nebo by zajímalo něco tebe? No tak já to mám nakoukaný, že už. Já už všechno vím. Mě už tam něčím nepřekvapí. A co jsem nevěděl, to jsem se zjišťoval tam na ostrově. Okay. Hledal jsem tajný jako stopy po tobě a všechno. No jsem se koukal na ty stromy, co tam je třeba napsané, a některý lidi vyrejvají totiž nějaký věci, že jo? No všichni tam vyrejvají, všichni tam zaznamenávají. No. Můžu říct jednu historku. Počkej, ještě mi řekni, co nejnechutnějšího se na ostrově snět? No tak já zase takový výběr neměl. Jako, tak byste neexperimentovali? Ne, tam nebylo nic u nás. No tak u nás taky ne. Ale tak my jsme tam zkoušeli vařit třeba nějaký takový šneky, který se tam udáci koríšem. My jsme z toho dělala vývary a fakt jako luxusní. To musím říct, že to bylo fakt strašně dobrý. Jako dělala luxusní smaženou rejži, prostě, do který dala ten vývárek tady z těch mořských plodů. Úplně to byla libovka, ona fakt úplně vařila nesmysl dobře. Jo, takže do toho jste se jí nikdo neangažoval. Já jsem jí s tím pomáhal někdy. Jo, ty, který nemáš rád, když ti někdo kibicuje přes rameno. Už jsem se bál skoro, že řekneš ty, který neumí vařit, což by samozřejmě jsem se musel velmi rychle ohradit a říct, kdo z nás dvou neumí vařit. Jak to můžeš říct? Já jsem vyhrála prostřeno. Jo. Já jsem oštemplovaná, že jako když chci. To jsem nevěděl. A ty o mě nevíš, evidentně spoustu věcí. No, ale stačí ty, co vím. Takže takhle bychom ukončili ten náš pilotní díl, tedy zároveň, teď už si můžeme říct, jestli bude ještě nějaký další. Ne, já bych to nechala zahalený tajemstvím. Zahalený tajemstvím? Nevím, jak se tak lidi se třeba budou jako těšit, budou nadšený, budou prostě skandovat pod videem, že prostě chtějí jako další díl. Tak lidi, pokud nám dáte najevo vaši velkou podporu, budete skandovat a prostě vypisovat komentáře tady pod video, tak my s Andreou se možná ještě jednou nahecujeme a možná i víckrát a natočíme ještě jako další podcast. No tak natýzuj. No tak teasing. Řekl bych, že bychom mohli ještě nějakou chvíli zůstat u téma Survivor. Možná si někoho pozvat. Já chci znát Radkovy historky. A Radek, s ním máme domluvený mimochodem sraz. Někdy až jako se vrátí, tak
teď bychom mohli sáhnout po těch lidech, kteří třeba už jsou venku. Teoreticky dát možnost se vyjádřit někomu. Je by třeba bavilo pozvat Ivanku. Bavilo by mě pozvat možná Denisu. A z druhého kmene asi Kubu Bínu a... Extrémně by mě zajímal ten Kuba. Takže Bínu? Protože jsem si myslela, že ten půjde brutálně přes mrtvoly a měl možná nějakou mrtvolu v uchu, no. Ten tinnitus je asi nepříjemná věc. Ale myslela jsem si, že to byl pro mě favorit minimálně do sloučení. Jo. Sebe, tak děkuji za tvoji upřímnost, bylo fajn si s tebou popovídat, aniž by jsme tady po sobě házeli nějakýma ostrýma předmětama. Musím říct, že tohle byla historicky naše nejdelší debata o Survivoru. Možná, že se teďka zvládneme o Survivoru bavit i normálně mimo kamery. Možná jsme si tady otevřeli nějaký naše zamčené šuplíčky. Tak děkuju moc. Tak jo, tak lidi, mějte se hezky, doufám, že jste se bavili, napište nám, co vás třeba zajímá, nebo kdo by vás zajímal a... Tak čau. Čau.